Sandy v tomto schválené taneční vzduš Modřice z toho důvodu, že naprvé máme to blízko a dobré ambicí, tak když je to strašně, strašná dřina nejenom hrát, ale i nosit a chystat. Takže proto jsme to udělali tady. A na druhé straně taky určitě sále, hlavním sále Modřicích, taky probíhá slovenský koncert, takže to udělali tady. Toto vystoupení chci věnovat hlavně minulému panu učiteli Petru Kutibalovi, který byl nejen učitel, ale i výborný hráč na bicí nástroje. Hrával v nějakých bigbandech výborný, dokonce i Moravec jednu dobu. A tak bych mu to chtěl věnovat, je to vystoupení, první vystoupení. A i moje, i našich žáků. Tak první číslo, a je to opravdu teda číslo, Rady, můžeš? Pojď za mnou, pojď. Pojď za mnou, pojď, pojď za mnou. Náš nejmenší člen ansámblu, Radeček Daniel. Radek Daniel, to je škola. Radek Daniel. Když je tady prvním rokem, tak už je to vlastně hráč druhého ročníku, žák druhého ročníku, hráč na bicí nástroje, jelikož se celá rodina Danielu přistěhovala z Peče Kolína, takže tam chodil rok na bicí, ne? Tam se naučil ty základy. A teď jsme tady první hráčci spolu, že? Tak hráč, Radek Daniel a jeho činasky a přijel na města Vrchovy, že? Tak pojď, jdeme na to. Jela jsem s Marcelou a